Čus lidi, dneska hrajeme Pet Simulator 99. Omlouvám se, já jsem ho už jednou hrál. Ale nijak dobře ne. Mám tady jenom málo petů. Mám docela špatný pety. Komu? Počkej! Titanic! Tak tam jdu. Yes! Autofarm, co? Nějaká automatická farma. Cože? Moji petíci, pojďte, ničte. Hoši. Já chci Titanika, prosím. Za 100. Ukáž. Cože? Tak to budu hantit. Lucky Cat. Ukáž, jaká je. Lucky Catka. Nic moc jako. Musíme jít totálně farmit. Co to bylo? Co se tady děje? Hoši, já nafarmím nějaký dobrý peníze a pak se vám ozvu. Tak máme pár... Jo, 800 to máme. Pojď! Ramo! Nám padla doslova Lucky Cat. A jo, aha. Ty mega... Co? Musíme i dělat raidy. Nějaké. Start raid. Tady je nějaký. Ne, to není raid. Co to je? Ne. A toto bych chtěl udělat sérii. Získáváme Titanika. Byl to Titanic, nebo to byl jenom Huge? Získáváme Huge nebo Titanika. Série. Yes. Takže máme dalších 900. Pojď. Kamo. Jo. Končím tady. Nazdar. Reward. Zdarma vajíčko. Tak dobré.
To jsem si všiml až teď. Cože? To jsem si všiml až teď. Jo, klidně. Cože? Já tady můžu jenom avkovat. Stoupnu si sem a avkuju, jo, hoši. Budu chvilku avkovat a pak se ozvu. Moc jsem nenašetřil, jako šetřil jsem, ale to se vymazává postupně. Jedem sem. Free diamondy, ty beru. Jenom 300. Ano, a toto? Cože? Rank 4. Musíme jít na rank 4, hoši. A zase tam budu jenom stát a vkovat tady v tom raidu. A prostě zase nazbírám něco. A pak se vám ozvu. Tak, budu tady jenom stát. A pak se vám ozvu. Hoši, vajíčka! Co? Další co? Pojď! Ale... GG. Počkej, někdo mě traduje. Napíšu mu. Plus ve... Pojď! Titanic! Titanic! Titanic, dělej! Mně jedno. Počkej, Lahan nějaký. Aha, ten je ještě horší než já. Ne. To je jedno. Hoši, máme 3000. Pojď, prosím. Já chci nějaké kámo věci zajímavé. Ideme otevírat vajíčka. Petíci už prosím nefarměte. Prosím. Prosím. Za 2020 vajíček. To musí padnout něco dobrýho.
Děláte si své srandu. Ano, nepadne ani ten blbý ten. Leprechaun Dog! Leprechaun Dog! 1% šance, oši, co se tady děje? Lucky Catka, to nás nezajímá. Leprechaun Dog. A ten Leprechaun Dog, ten bude mega dobrý, ne? Podle mě bude mega najetej třeba. Já jdu s tadyma pryč, tady je moc lidí. Bum, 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 bum. 221 trilion. Ale jako ten raid budu farmit v off-screenu určitě, ale mě štve. No, máme je za sebou. Nemáme? Teleportuju se. To je tak hrozný zvuk. Tady už mám petíky. A teď zase budu tady stát. Co se tam dá? Magnet! To musím mít. Magnet. Já už Bed Simulator hraju tak 2-3 hoďky. Ne, tak hoďku. A zatím žádný Titanic nebo Huge. Hoši, až něco dobrýho nafarmím, ozvu se. Hoši, já zkusím trošku gamble vajíčka. Nějaké úplné. Bude tam aspoň Hugečka. Nebo aspoň nějak Děláte si ze mě 500 za takové šity. Omlouvám se, hoši. Ale jo, 15 000 to koupím za Co? 16%! Hoši, sorry, toto fakt nejsou takové. 403, no. Však to doslova, kamo. To bude hrozný. Je to nějaký vajíčko, kde budou ty nějaký Huge, nebo tak. Pumpkin Catka. Kam ten zvuk? Jak to brní. Ale prosím. Já už chci nějakého konečně Huge. Do té doby to video nevypnu. Dokud nebudeme mít Huge, rozumíte? Až něco dobrýho nafarmím, ozvu se. Hoši, máme tady obíčko nějaké. Jo. Obíčko nedělám, to fakt ne, to neumím. Obíčka mě nejdou. A musím farmit na další tu lokaci, arénu. 5500. V pohodě, už to hraju tak 1,5 hodiny. A zatím mě to furt baví. Hoši, už jsem v aréně, nevím kolikáté. 20. A tady je nějaký daycare. Počkej, já to zkusím s nějakým plným. Ne. No, pojď. Za 5 hodin, v poho, to zkusím vydržet. My jdem po Ne, to se bude A jo, dobré. To nebudu Já budu
muset plavat. Free enchant. Počkej. Aha. Hoši, až to nafarmím. Ozvu se. Hoši, teď už budu full natáčet. Teď jsem si tady něco musel jenom vyřídit. Psala mě mamka. Takže. GG, prostě lak. Tohle video bude ještě dlouho. Já nevím, já prostě chci udělat trošku teď delší videjko, no. Sorry, já jsem si dal umám screenshot. Počkej! Tady může padnout hýučka. Šance na hýučka White Tiger. Je tady nějaká. Co jdem podívat nahoru? Tady. Co je? Jestli tam ní... Ty vole, já... To jde úplně rychle. To zlato. Extrémně. Konečně free itemy. Pojď, prosím. Jo, aha. 750 000. Hoši. Co to je? No, my budeme už potřebovat nějaké tokeny. To je totiž velký problém. Pojď, huge, kavaj, kytko! GG's. No dělej. Dobré, 500 000 kupujem. Rebirth. A kde je Rebirth? Kde je nějaký Tons of Rebirth? Co se stalo? Hoši, vypnul jsem si vibrace. Tak ty rebirty se extrémně vyplatí. Já jsem si právě myslel, jenom 4. Hoši. Teleport. Spawn. A musíme se podívat, kde je ten Castle Cake. Castle. Dobré, Castle. Já potřebuju ten huge. Já už tohle hraju tak strašně dlouho. Kde je ten Castle Cake? Ne cake. Castle? Tak tady. Hej. A jo, yes! Let's go. Trading plaza! Spiny. Free. Pojď. Rainbow ovoce, dobré. Pohoda. Karktron.
Aha. Krystal. Aha, nemám. Trading Plaza. Trading Plaza. Hoši. Teď máme šanci. Proč si tady všetci exkluzivky nějaké? Prosím. 18 milionů. 100 jenom. Já potřebuji... bacha. Ukáž. Že... Devane! GG. On tady všechno prodává za 8 milionů. 230. Hoši, takhle to nejde. GG. Musíme bohužel jít farmit gemy. Takže hoši, jako je mi to líto. Musím vám to takhle říct. Musíme jít sem do Raid for a Titanic. A tady budeme prostě GG farmit coiny, no. Teda gemy. Škoda, bohužel to musíme, ale tak. A budu tady tak avkovat a snad nám přibyde pár gemů. Oši, já se tady jenom do teleportu. Já se sem jdu teď a podívám se, jestli tady náhodou nemáme nějakou třeba diamond, kdyby tady bylo napsaný. Tak to jich 99 až. Tak já bych se teď teleportnout do Pirate Tavern. Tak. A tady bych tohle dobře nafarmil. 8 coinů a 500 nuggetů, OK. Hoši, další lokace odemčena a tady je Fuse Pet. Počkej, tak kdybych... Tak tohoto. Co? A jo, komu? Já jsem byl totálně nahypenej. Já jsem byl totálně nahypenej. Ty fogo. Dun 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 dun. Nemám robuxy. GG. Napíšu. Tak. Počkám. Tak nic, dobré. Tak a nafarmím na další lokaci a ozvu se. Tak, sorry.
otevíráme další lokaci. Lokace 30 až tam bude. Daily Quest. Tento vypadá roztomile. Počkej, nemáme je už. Pohoda. Hoši, máme tady nějaký dig site, dig for chest. Šance for the huge sand turtle. Puč. Aha, jo, tak. A jo, ukaž. Cože? Tak já bych si to začal farmit třeba tady. Takže. Hoši, jsme v další lokaci. Jsme v další lokaci. A jedeme dál. Hoši, já už to třeba natáčím tak 2 hodiny. A furt nic. Vy nevíte, jak to bude. Jako baví mě to, hoši, aspoň si můžeme pokecat. Ale video má už 27 minut. A to jsem tady třeba hodinu z toho avkoval. To ne, hodinu víc. 1,5 hodiny, tak skoro 2 hodiny. 11:35. Ve 12 bych toho ukončil. Tohle video, takže ještě 25 minutek. 25 minut může mít tohle video. Je to na vás. A hlavně na mě, jestli za mě to chce vůbec natáčet. GG, tady jsou portály. Jo, to vím, to byl tam Pokec, ty natáčel video, že aby zachránil lidi před podvodníky. A tady přesně byl v této lokaci. A měl nějaký klíč, který já nemám, GG's. Aspoň si takto hele pokecáme. A na příští nový rok, to mám nachystaný video na Silvestra, jak bude v roce 2026, vyjde video. A bude to speciál, že vám budu říkat, jak jsem se dostal k YouTube. Jo, takže vám budu říkat, jak jsem se dostal k YouTube, jak jsem začal natáčet. Protože jsem byl úplně normální jako dítě. A najednou prostě jsem začal natáčet. A tak no. Ty vogo, já jsem se tady díval na tipy, jak získat huge v Pet Simulator 99. A teď mi došlo, že mám našetřeno. Hoši, já se vám fakt omlouvám, že vám to furt stříhám, ale určitě vás baví nebude, že já tady si hledám nějaké věci a jenom farmění. Hoši, toto už je neodporný, ale 15 000! Hoši, já to tak nechám farmit a půjdu si odpočinout pro pití a td. A pak se ozvu.
Hoši, farmil jsem tady tak 15 minutek. Ale nebude. GG, kámo. Vzal jsem si sem pití a nějaké tyčinky. Kávěnky. Musíme... ale fakt voní jak káva. Ukáž. Kámo, fakt voní jak káva. No. No hoši. No tak 6 minutek, no. Tak. Ale... GG, kámo. Vrosky tady utrácím. Narvol, let's go! A teď ještě tu exkluzivku a končím video. Nadělám si srandu. Pojď! GG. Come on. Tady jsou taky exklu. Pojď! To vám nepadne exkluzivka. Já jsem... Takže hoši, pro dnešní videjko by to bylo všechno. Pokud se vám líbilo, dejte like a odběr. A zatím se s vámi loučím. A zatím čau.